dostali jsme rychlý gól, bych řekl z ničeho, to nás trošku zarazilo. Jsme si řekli, jak jsme se měli, hlavně jak to nedopadne, jak minulý rok, kde jsme tady dostali hodně. Úvod jsme měli dobrý začátek, dali jsme brzo gól, což nám určitě pomohlo, uvolnili jsme se trošku, potom jsme dali druhý, je škoda, že jsme potom tady po chybě nedůrazu jsme dostali na 2-1, to jsme vrátili do zápasu. A je to naše trošku klasika, že to uděláme dramaticky poslední zápasy, že máme spoustu breaků, spoustu šancí, ale nedokážeme to zakončit, potom dostaneme nějaký hloupý gól od breaku a třepeme se do konce zápasu, ale naštěstí jsme to udrželi. No. Soupeř byl kvalitní, přijel s dobrou taktikou, s dobrýma hráčema, takže my jsme se docela nadřeli na to vítězství. Dva hráči nám chyběli, dost nečekaně, Janulík, Čenda Cenek, takže to prostě se projevilo i na té sestavě, že jsme to hráli ve dvoučtvrkách, neměli jsme možnost už do toho moc sát. Ale tím bych to neomlouval, první poločas jsme zvládli dobře, vedli jsme 3-1, měli jsme dát další góly. Ve druhé půlce za stavu 3-1 jsme taky nedali docela, si myslím, velký šance. No a pak jsme na to píkali zase tím gólem kontaktním, jo, na 3-2 a někdy nedokážeme prostě u té branky jejich ty situace ustát tak, aby z toho nepramenili ty protiútoky, ze kterého nakonec padl ten druhý jejich gól. No a pak se samozřejmě cepíme až do konce a ze štěstí jsme to uhráli, takže máme 3 body. Ale jak jsem řekl, no někdy možná lepší vyhrát tímhle způsobem a urvat to a být rád za to, než vyhrát 7-1 a prostě člověk se potom tak nějak uspokojí, když to tady víme, že musíme neustále pracovat, protože bez toho to dál nepůjde a byly by ty zápasy furt stejný. Jo. A někdy už se to nemusí podařit. Musím říct, že to bylo hodně vyrovnané utkání. Na konci jsme si nějaké šance při té powerplay udělali, ale nevím, štěstí při nás moc dneska nestálo. Přijeli jsme tady s oslabenou sestavou, ale i tak si myslím, že jsme podali dobrý výkon, že jsme byli důstojným soupeřem.